Dobrý den, milí přátelé, jmenuji se Olga Lazar a jsem jedním ze zakládajících investorů MIHI. Mám také denní práci. Jsem odborný asistent anesteziologie a anesteziolog v nemocnici Emory Hospital Midtown. V Emory praktikuji medicínu a vyučuji mladé lékaře již více než čtvrt století. A dnes jsem tu, abych trochu promluvila o užívání CBD. Protože MIHI nabízí tento nový vzrušující a skvělý produkt Cognitive. Je mi něco přes 60 a podle statistik opustím tento svět dříve než v 84 letech. Takže generace v současnosti ve věku 50 let se pravděpodobně dožijí 87 let a generace po nich se pravděpodobně dožijí 90 let a dále. Chceme nejen žít tak dlouho, ale chceme, aby byl život radostný a aktivní. Takže v 90. letech bych se měla cítit jako šedesátnice. Probíhá výzkum, jak toho dosáhnout. Existuje několik oblastí péče o sebe, do kterých musíme investovat, abychom mohli být v 90. letech stejně aktivní a produktivní jako v 60. A jednou z oblastí je, že musíme zůstat duševně aktivní, duševně produktivní a zachovat si své mentální schopnosti i fyzické schopnosti. Ale dnes, protože budeme mluvit o CBD, se dostáváme k prvnímu. Jde především o optimalizaci fungování centrálního a periferního nervového systému. Konopí používali lidé, ne desítky, ne stovky, ale po staletí, tisíce a tisíce let. A nyní, když jsou produkty z konopí dostupné ve formě, která již není škodlivá, je bezpečná na užívání a je velmi, velmi slibná v mnoha nejen obecných každodenních schopnostech, ale také v lékařských schopnostech. Ale dnes budeme hovořit pouze o použití CBD části rostliny konopí jako produktu, který dokáže optimalizovat a rozšířit naše duševní schopnosti. Takže mé osobně rozhodnutí užívat látku vzešlo z mé rodinné anamnézy, kdy jsem měla babičku, která bohužel trpěla Alzheimerovou chorobou, a máme také rodinnou anamnézu rakoviny a mnoha zánětlivých onemocnění. CBD se zdá být vynikajícím produktem, do kterého lze investovat, aby chránil před možnými duševními chorobami a zajistil optimalizaci funkce. Samozřejmě žije ve velmi stresovém prostředí. Pracuji dlouhé hodiny. Nemám pravidelné hodiny spánku a udržet si ostrou mysl a mít lepší a delší spánek je problém. Nebylo to těžké rozhodnutí vzít CBD.
Je to nyní prokázáno od samého počátku výzkumů, ale i ze zkušeností generací před námi, které konopí užívali. Celkově nelze CBD extrakt jen tak brát, takže jednu věc musím zdůraznit, že je bezpečný, a druhá věc je, že v současné době probíhá velmi slibný výzkum, který nejen optimalizuje naše funkce, ale také zajišťuje schopnost fungovat v budoucnu. Ano, má to i nevýhodu. Nejedná se o jednorázovou léčbu, kterou lze používat po dobu 30 dnů a získat výsledky. Je to investice do budoucnosti. Lidé mi říkají, tak budeme užívat jednu kapsli každý den. Jak dlouho? A já odpovídám, že ano, ale také si dělám snídani a čistím si zuby každý den. Ano, je to životní styl. Ale pokud má někdo podobnou rodinnou anamnézu nebo také trpí zánětlivými onemocněními, CBD je pravděpodobně velmi dobrou investicí, pokud uvažujete o zlepšení své energetické hladiny a kvality spánku. CBD, které teď beru, není kvalitní. No, řekla bych, že je to mnohem nižší kvalita než to, co nabízí Mihi. A cena. No, jedna věc, kterou mohu říci, těším se, až se mi dostane do rukou tento další program, protože právě teď platím trojnásobek toho, co by si Mihi účtovala za tento velmi slibný, velmi nový a výjimečně bezpečný produkt. Dalším důvodem, proč zvážit užívání CBD, jsou jeho antioxidační vlastnosti. Také protirakovinné vlastnosti a existuje několik, málo, ale velmi slibných údajů o optimalizaci funkce gastrointestinálního traktu a optimalizaci výsledků kognitivních testů. Pokud existují nějaké otázky, na které mohu odpovědět, nebo osobní zájem o další biologické látky, které jsou předmětem zájmu, ráda odpovím na otázky a uděláme si další krátkou přednášku. Ale zatím přeji hezký den. Miluji vás všechny.